Zdravím všechny motorkáře. Opět krásný večer, jedu se projet. A dneska budu vést seberozborný monolog na téma, jaký jsem byl idiot. Protože jsem před pár dny projel zatáčku, respektive vracečku, rovně, jinými slovy jsem ji nezvládl. Dokonce se mi podařilo tu akci natočit na video, takže se teďko na něj můžete v klidu podívat. Já ho pustím normálně a potom trošku i zpomaleně. Se to ve Švýcarsku v jednom, když jsme sjížděli jeden průsmyk dolů. Bylo to už vlastně asi třetí den, co člověk po Itálii, po Švýcarsku jezdil zatáčky. No a já jsem prostě do jedné zatáčky najel příliš rychle. Byla tam ještě šikana předtím, než tam byla ta vracečka, nebo nevím, jak se to nazývá, ten druh zatáčky, ale prostě zatáčka v opačném směru, to je konec konců vidíte na tom videu. No a já jsem jel a najednou z ničeho nic mi bylo už úplně jasný, že tu zatáčku nedám, že tu vracečku nedám, a tak jsem jí prostě byl víceméně nucenej, nebo nevím, jestli nucenej, střelit rovně. Musím říct, že kdybych neměl ABS, tak jsem se 100% vymlel, protože ať už před tím vjezdem na tu trávu, tak i potom, a samozřejmě i na té trávě, ABS cvakalo jako blázen. Když jsem potom večer nad tím přemýšlel, co jsem vlastně udělal blbě, kromě vysoké rychlosti, a ta vysoká rychlost pravděpodobně byla z důvodu přílišného sebevědomí v nájezdu do zatáčky, jinými slovy přecenění si, jo? Tak další věc, která pravděpodobně zapůsobila, nevím, jestli to nebude jenom nějaká samoomluva, ale myslím si, že to takhle bylo. Bylo to, že ta silnice byla taková namoklá a já měl prostě strach to řízení strhnout zpátky do silnice a brzdit na silnici. Druhá věc, proč jsem jel nejspíš rovně, byla ta, že jak jste viděli na tom videu, ačkoliv ten průjezd byl nebezpečný, tak to bylo v podstatě přes trávu a ta moje rychlost nebyla tak vysoká, abych to, řekněme, po dalších 10 metrech na asfaltu neubrzdil. No ale stalo se a budíš mi to ponaučením, nepřeceňovat síly a příliš si nedůvěřovat. Nebo ne, nedůvěřovat, ale spíš být neustále opatrný a nepřeceňovat své síly, protože tohle při vyšším provozu mohlo skončit hodně špatně. Faktem je, že asi zase alibisticky bych při zvýšeném provozu
tu cestu dolů tím průsmykem takhle nepálil, jako jsem jí pálil, svých levých možností pálil. A nebyl tam vůbec žádný provoz, takže jsme prostě jeli, co to šlo. Akorát, že co to šlo, se v mém případě projevilo tím, že už to potom nešlo a musel jsem jít rovně. Nebo jsem jel rovně a to řízení jsem nestrhl. No, každopádně díky Hondo, že jsi to ubrzdila. Sám sobě děkuju, že to nebylo až zase tak hrozno, že jsem nejel tak jako střelec. Ale blup. A budíš mi to ponaučením, že člověk by za žádný situace, i když už myslí, že je trošku vyježděný, i když už myslí, že ty zatáčky a cokoliv a jízdu zvládá, tak by měl neustále myslet na zadní vrátka, což já se snažím dělat, ale zjevně v tenhle ten okamžik díky nějakému mozkoskratu se stalo to, co se stalo. Takže tohle to byl jenom takový velmi krátký sebespicující monolog na téma, jak nepřeceňovat svoje síly. A doufám, že se vám to nikomu nestalo ani nestane. Nedej bože něco horšího. Ale když se něco takového stane a dobře to dopadne, tak je třeba si z toho sám pro sebe vyvodit nějaký důsledky a příště už tu chybu neudělat, protože v tom to samozřejmě spočívá. Každopádně jezděte dál, kolem a dolů a čau.